Krásný den přeji, já vás všechny vítám u dalšího mého výkladu. Tentokrát se opět podíváme na téma vztahů a optáme se karet na jednotlivé detaily, na nějaká objasnění a tak dále a tak dále. Chtěl bych vám ještě, než začnu, moc poděkovat za vaše reakce a vaši hezkou energii, kterou mi posíláte. Moc si toho vážím, hodně to pro mě znamená a jsem moc rád, že se vám výklady líbí a že si takhle spolu můžeme hezky nahlédnout do budoucnosti, někdy i do minulosti a hezky si tu spolu povyprávět, zameditovat a strávit hezké chvíle. O čem to dneska bude? Dneska se podíváme tedy na vztahové téma, jak jsem již říkal. A ta otázka bude znít, zdali má váš současný vztah stále šanci. Pokud tedy se nacházíte ve vztahu, který si prochází nějakými těžkostmi, vypadá to, že třeba už není tak ideální, jako byl na začátku a stále si pokládáte tu otázku, jestli ten vztah ukončit, nebo naopak čekáte třeba, že ten druhý partner by to mohl ukončit. A nebo si obecně říkáte, co byste měli dělat, zda byste měli jít i nadále společnou cestou, anebo zdali by se ty vaše cesty už měly rozdělit. Pojďme se tedy podívat na takovou cestu dnešním výkladem. Bude mít 7 bodů, 7 fází a já už nebudu zdržovat a začněme. Otázkou tedy je, má náš vztah stále šanci? A takovou podotázkou k tomu, takovým podbodem prvním, bude v podstatě otázka, čeho má být dosaženo. Čeho má být dosaženo. Čili má náš vztah stále šanci a čeho má být dosaženo. Tak, máme tu první kartu. Tak, karta číslo 2. Tady se mi nabízí jedna karta. Pojďme se podívat na tu první část výkladu. Čeho tedy může být dosaženo? Když se na to podíváme, tak první karta je král vody. Tato karta reprezentuje nějakou emocionální zralost, soucit a harmonii ve vztahu. Král vody je schopen vyjádřit lásku a porozumění. Jeho přítomnost naznačuje potenciál pro hlubší spojení
a podporu ve vašem vztahu. Čili lze tedy dosáhnout ještě nějakého, stále ještě lze dosáhnout nějakého hlubšího spojení, porozumění a podpory ve vašem vztahu. Čili nelámejte nad tím hůl, stále je možné, že se ten vztah dostane právě do této roviny. Páže vzduchu přináší nové myšlenky, perspektivu a komunikaci. Páže vzduchu je v podstatě karta, která je otevřená novým nápadům a přístupům. Možná se ve vašem vztahu objeví nová perspektiva nebo informace, která vám umožní lépe porozumět sobě navzájem a najít společná řešení těch problémů, ve kterých se nacházíte. Čili dva velice pozitivní pohledy na ty případné vyhlídky toho cíle, toho, co má být nebo může být dosaženo. Čili teďko si povídáme právě o těch cílech, o těch metách, o těch možnostech. Osmička ohně. Osmička ohně symbolizuje naději, nadšení a dynamiku. Přináší určitou energii a odhodlání k dosažení cílů. Ve vztahu to může znamenat obnovu vášně a lásky a také schopnost překonat obtíže a dosáhnout společných snů a aspirací. Já tady si uvědomuji, že co se týče nějakého dlouhodobého vztahu, který se pokazil nebo se dostal do nějakého nepříjemného bodu po určité době, tak samozřejmě není jednoduché obnovit takhle silné energie, jako je vášeň, láska a nějaká vzájemná přitažlivost, pokud nějaké negativní události, hádky, nedorozumění mohly nabourat tyhle ty energie. Ale není to nemožné. Je to pouze o těch impulzech, které přicházejí z vás samotných. Ty impulzy, které vlastně vy si navzájem dáváte. Vždycky, když se objeví nějaký nový impuls, můžete se sami zamyslet nad tím, o čem tady teď mluvím, tak se může znovu zapálit ten oheň. Dám tady příklad, který mě napadá. Jsou dva lidi a jeden z nich už se v podstatě přestal snažit v tom vztahu. Došel do nějakého bodu, kdy se dostal do rutinního procesu, stereotypního procesu a toho druhého člověka stále miluje, ale už v sobě nenachází ten oheň, tu motivaci na to, aby od toho člověka nějak usiloval, bojoval a ten druhý se s ním cítil dobře. V takové situaci musí dojít k rovnováze, nebo v takovéto situaci se obvykle stává, že jde k rovnováze a ta rovnováha může být nastolena několika způsoby a jeden z nich je například odchod toho partnera, který si nepřipadá doceněný a žádaný. A to je pro toho druhého tak velký impuls vzhledem k tomu citu, který tam někde v sobě ještě má, že dokáže úplně poupravit své chování a zapálit ten oheň. V tu chvíli je samozřejmě pak důležité
zdali toho člověka vezmete zpátky, ale pokud to tam je vzájemné, tak určitě musí dojít k nějaké komunikaci a seznámení se s tím očekáváním obou stran od tohoto vztahu, o těch představách. A věřím tomu, že tímto způsobem se zase delší dobu nebo dlouhou dobu dá ten oheň udržet, protože už o tom oba vědí a dá se s tím nějakým způsobem pracovat. Samozřejmě není to jednoduché, vztahy nejsou jednoduché, ale je to velký impuls, je to velká motivace. 7 ohně. 7 ohně symbolizuje odhodlání a obranu. Je možné, že ve vašem vztahu čelíte nějakým výzvám nebo odporu, ale s odhodláním a vytrvalostí můžete překonat všechny překážky. Je důležité chránit váš vztah a stát si za svými hodnotami a přesvědčeními. To, čeho má být tedy dosaženo, je jasné. To, že se to může stát, je také velice pravděpodobné za určitých podmínek. Je tam určitě důležitá společná práce, komunikace, otevřenost a podpora navzájem. Je důležité, aby obě strany si naslouchaly. Pojďme se přesunout k dalšímu bodu. A tím bodem je, co jste si o tomto vztahu doposud mysleli. Co jste si o tomto vztahu doposud mysleli? Trojka země. Spravedlnost. Poustevník. A eso vody. Čili trojka země. Trojka země je karta, která představuje práci, spolupráci a budování základů. Vy jste si mysleli, měli jste na paměti to, že bude důležité pro vás vybudovat v tom vztahu kvalitní základy, takže vy jste nad tím tak polemizovali, přemýšleli jste nad tím, zdali jsou opravdu tak pevné, aby ten vztah vydržel. Uvědomovali jste si časovou investici a úsilí, které budete muset ještě vložit, pokud ten vztah má být zachráněný, aby se posílilo vaše spojení. Karta spravedlnosti mluví o vyváženosti, spravedlnosti a rovnováze. Vy jste se domnívali, že je potřeba přehodnotit určité nebo různé aspekty vašeho vztahu a zajistit, aby byla zachována rovnováha a spravedlnost v podstatě
pro obě strany. Chtěli jste být spravedliví jak k sobě, ale tak i k vašemu partnerovi. Vy jste si vědomi toho, že ta spravedlnost vytváří právě ten základ pro trvalou harmonii. Ta spravedlnost a transparentnost, upřímnost pro trvalou harmonii a úspěch vašeho vztahu jako takového. Karta poustevníka představuje hledání vnitřní moudrosti, introspekci, samotu. Vy jste si byli vědomi toho, že potřebujete pracovat sami se sebou, pochopit sami sebe, svoje pocity, své vnitřní procesy a to, abyste mohli lépe porozumět svým potřebám, tomu, co od vztahu vlastně sama chcete nebo sami chcete. Byli jste si velice dobře vědomí, že tyto procesy budou chtít svůj čas, vyžadují si svůj čas a prostor k nějakému sebevyjádření, zrání. Mohlo to také znamenat, že jste se stranili určitým překážkám nebo konfrontacím s vaším partnerem a věděli jste, že to děláte proto, že potřebujete něco vyřešit sami v sobě, potřebujete si uvědomit ty priority a potřebujete si na to dát dost času. Nicméně z pohledu vašeho partnera to mohlo působit samozřejmě jinak. Mohlo to působit, že se mu vyhýbáte, že nechcete řešit nějaké věci, nebo dokonce, že něco skrýváte. ESO pohárů, neboli také ESO vody, přináší nové emoce, lásku a potenciál pro hlubší spojení. Vy jste si mysleli nebo byli vědomi toho, že váš vztah vstupuje do určité nové fáze, určitého emočního procesu a intimity. Možná jde o nějaký progres v oblasti emocí. Co se týče emocí a intimity, tak tady se to dostalo do bodu, kdy jste sami začali přemýšlet nad tím vlastně, jestli to je takhle v pořádku, jestli už ten vztah vlastně není moc narušený, protože samozřejmě některé věci, na které jste byli zvyklí, už nebyly takové a nebyly tak intenzivní a čisté, jako jste byli zvyklí v těch počátcích vztahu. Samozřejmě jste si byli vědomi také toho, že tady je nutné s tím pracovat, je nutné nebýt předtím uzavřený. Uvědomujete si i, že i s tou intimitou a těmi pocity se dá pracovat, i když to vypadá, že nějakým způsobem odchází nebo uhasá, ale tady v tom máte dobrý vhled a víru,
že i s těmito aspekty, které jsou opravdu velmi cenné a tvoří vlastně ten základ milostného vztahu mezi dvěma lidmi, je možné napravit nebo nějakým způsobem uzdravit. Pojďme na třetí část. Co jste pociťovali? Co jste pociťovali? Šestka ohně. Osmička vzduchu. Trojka vzduchu. A karta světa. Šestka ohně. Karta, která symbolizuje úspěch, vítězství a rychlý postup. Na mě to působí, že tam bylo období, kdy, a to v sobě máte vlastně uložené, vy si pamatujete nějaké období a toho se stále chytáte, kdy jste vlastně zažili vzestup v tom vztahu, určitou dynamiku, pocit blízkosti, velkou vášeň a pozitivní energii. Vám připadalo, že to stále roste, než se to vlastně dostalo až do této fáze, kdy vy to vlastně jako hledáte. Vy stále čekáte, jestli to znovu přijde. A ono to nějak vyhaslo. Nicméně vy v sobě neustále udržujete ten pocit toho, jaké to bylo předtím. Což samozřejmě dost ovlivňuje vaše pocity negativně. Je tam určitá sklíčenost a touha potom, aby se to vrátilo zpátky do té fáze. Osmička vzduchu. Je to karta, která představuje změnu perspektivy, odhalení pravdy a uvolnění se od omezujících myšlenek. Čili vy jste tam přišli na nějaké informace, nebo dostali se k vám informace, které dosti ovlivnily vaše pocity a určitá tíha, kterou jste cítili, tak najednou spadla. Vy jste se cítili volnější a svobodnější. V podstatě už jste nebyli sklíčeni těmi negativními pocity, které jste měli. Tohleto všechno, tyto nové skutečnosti, vám dávají takový nový klíč k tomu, jak porozumět vašemu současnému vztahu, té fázi, ve které se zrovna nachází. Vedle máme trojku vzduchu. A trojka vzduchu symbolizuje bolest, zklamání a hojení, uzdravování. To je to, o čem jsem mluvil, a vy jste procházeli dost
dost emocionálními, silnými emocionálními pocity ve vašem vztahu. Byla to dosti bolestivá výzva a souvisí to právě s tou první kartou těch vzpomínek, jaké to bylo předtím a s tím vlastně, jaké to je teď. Možná tam byla i nějaká věc navíc, která umocnila ten negativní pocit, který z vás následně spadl na základě nějakých nových informací. Vy jste si uvědomili, že ty pocity je potřeba, ty pocity bolesti a nepříjemné zkušenosti je v sobě potřeba uzdravit, pozorovat je a nějak s nimi dále pracovat. Nesmíte je v sobě nechat moc dlouho, jinak vlastně zabijí ten vztah. Což jste si uvědomili, ale na základě něčeho, co jste se dozvěděli, to z vás spadlo jako kámen. Karta světa je symbolem dokončení, úplnosti a harmonie. Možná máte pocit, že jste dosáhli určitého milníku ve vašem vztahu. V určité nebo z určitého pohledu jste zase dosáhli anebo se blížíte dosažení té spokojenosti a rovnováhy. Ale ještě tam samozřejmě nejste. Proto si pokládáte tu otázku, zda ten vztah má tu šanci. Vy totiž občas ucítíte ten záchvěv. Je to tedy možná hodně o té komunikaci a o té sdílnosti, o té otevřenosti obou stran. Protože tam jsou nějaké iluze, nějaké tajnosti, něco nevyřčeného, něco, co by to mohlo posunout buď dále, anebo to případně ukončit. Ale viděli jsme na tom prvním výkonu, na té první fázi, že to, čeho má být dosaženo, tak opravdu se to do této fáze znovu může dostat. Pojďme se podívat, jak jste působili na ostatní. Jak jste tedy mohli působit na ostatní a tedy i na vašeho partnera? Máme tu kartu světa. Tato karta symbolizuje úplnost, dokončení a harmonii. V kontextu s tou otázkou může naznačovat, že na ostatní jste pravděpodobně mohli působit jako velice stabilní a silní lidé, kteří přináší harmonii a vyváženost do života ostatních. Vedle máme královnu ohně. Tato karta představuje vášeň, sebevědomí a charisma.
to, jak jste vyzařovali na ostatní, jak jste na ně působili, mohli jste působit jako charismatičtí a velice silní lidé, kteří přitahují pozornost a respekt. Čili berme to hlavně v tom pohledu partnera na vás, jak působíte vy na svého partnera, případně až potom na ostatní lidi. Samozřejmě, že on už vás trochu více zná a jsou tam i nějaká citová zabarvení a nějaká možná zkreslení, které reprezentují jeho názory nebo nějaké domněnky a tak dále. Rytíř ohně mluví o akci, nadšení a odhodlání. Vaše nadšení a odhodlání může pravděpodobně inspirovat ostatní lidi a vede k podobnému postoji a akci. Čili máte opravdu velice silný a pozitivní dojem na své okolí. Moudrý rádce. Tato karta představuje moudrost, pochopení a vnitřní vedení. Na ostatní jste pravděpodobně působili jako důvěryhodní lidé, kteří poskytují podporu a inspiraci. Jaký pohled či postoj byste měli zaujmout? Jaký pohled či postoj byste měli zaujmout? Takže jaký pohled či postoj vůči tomu vztahu byste měli zaujmout? Pojďme se na to podívat. 8 vzduchu, neboli 8 mečů. Tato karta symbolizuje potřebu uvolnit se nebo oprostit se od starých myšlenek a přesvědčení, které vás mohou omezovat. Možná je důležité přehodnotit své postoje a být otevření novým přístupům ve vašem vztahu. Může to také naznačovat potřebu vyjasnit si vlastní myšlenky a přístupy k vašemu vztahu. Rytíř vody. To je zosobněná citlivost, intuice a emocionální důvtip. Rytíř vody nás učí naslouchat svým emocím a intuici a jednat v souladu s nimi. Možná je důležité být otevřenější a citlivější ve vztahu a nebránit se projevit své pocity a potřeby. Karta moudrého rádce symbolizuje moudrost, porozumění a vnitřní vedení.
Tato karta nás učí naslouchat své vnitřní moudrosti a důvěřovat svým instinktům. Možná je důležité najít rovnováhu mezi vnějšími radami a svým vlastním vnitřním vedením ve vašem vztahu. Poslední kartou je karta Krále ohně. Tato karta představuje vášeň, odhodlání a charisma. Král ohně je statečný a inspirativní vůdce, který přináší energii a nadšení. Možná je důležité být více odvážný a aktivní ve vztahu a nést více zodpovědnosti za rozvoj vztahu a jeho posílení. Pojďme dále. Jakým pocitům byste se měli ve vztahu otevřít? Jakým pocitům byste se měli v tomto vztahu otevřít? A už nám to lítá. Tak. Máme tu hlavní kartu. Rytíř vody, milenci. Tak, tady další karta. 8 vzduchu. Poslední kartou je 6 vody. Jakým pocitům byste se tedy v tomto vztahu měli více otevřít? Rytíř vody. Tato karta symbolizuje citlivost, intuici a emocionální zralost. Rytíř vody Rytíř vody nás učí naslouchat svým emocím a intuici, jednat v souladu s nimi. Možná je důležité více se otevřít svým emocím ve vašem vztahu a býti více ochotní projevit své pocity a potřeby bez strachu z odsouzení. Karta milenců představuje spojení, vášeň a hlubokou emocionální intimitu. Milenci nás učí otevřít se lásce a přijmout druhou osobu takovou, jaká je. Možná je tedy čas si říci, že by bylo dobré více investovat do vašeho emocionálního spojení ve vašem vztahu a být více otevření pro projevení lásky a náklonnosti. Pojďme se podívat na tuto kartu a tou je karta 8 vzduchu. 8 vzduchu symbolizuje potřebu uvolnit se od starých myšlenek a přesvědčení, které jsou omezující, nebo vám už nějakým způsobem neslouží, spíše vám škodí. Možná je tedy důležité více se otevřít novým myšlenkám a perspektivám ve vašem vztahu a nebránit se tolik změnám, které by mohly právě vést k hlubšímu porozumění
a láskyplnému spojení mezi vámi. 6 vody. 6 vody. Tato karta představuje nostalgii, vzpomínky a emocionální sdílení. 6 vody nás může naučit otevřít se vzpomínkám a sdílet své emoce s ostatními lidmi. Možná mluví o nějaké důležitosti více se otevřít ve vztahu a jako obecně myšleno a sdílet své hluboké pocity a vzpomínky s partnerem, což může posílit vaše vztahové pouto. Pojďme na poslední bod dnešního výkladu, co byste měli dělat a dávat najevo. Co byste měli dělat a dávat najevo v tom vztahu. Nebo možná více dělat a dávat najevo, abych byl přesnější. Čtyřka ohně, páže země, sedmička ohně a dvojka vody. Tak, když se na ty karty dívám, tak už na první pohled mohu říct, že nám naznačují něco bližšího tedy k té otázce, a to konkrétně, že ve vašem vztahu by bylo prospěšné více vyjadřovat své emoce, být pozornější ke každodenním aspektům vztahu, možná více nebo aktivněji pracovat na řešení konfliktů a posílení toho pouta mezi vámi. Pojďme se podívat detailně. 4 ohně. Karta pohodlí, bezpečí, domova. Možná by bylo důležité říci, že v tom vašem vztahu by bylo dobré více vytvářet prostor pro pohodu a bezpečí. Buďte otevření více tomu, abyste se svým partnerem sdíleli pocity pohodlí a domova a vytvářeli společně prostředí, ve kterém se oba cítíte nebo budete cítit chráněni a podporováni. Páže země je karta praktičnosti, pozornosti k detailům a učení se novým dovednostem. Je důležité více věnovat pozornost každodenním aspektům vašeho vztahu a být aktivnější v péči o jeho zdraví a stabilitu. Buďte více ochotni se učit a zlepšovat své dovednosti ve vašem vztahu, abyste mohli posílit spojení s vaším partnerem. 7 ohně. Sedmička ohně představuje boj a soutěživost. Možná je důležité si říci, že byste měli být
aktivnější v té oblasti řešení konfliktů a problémů. Které se v tom stavu vlastně objevují. Chce to více komunikovat, to je nesmírně důležité, to už naznačovaly vlastně ty předchozí fáze výkladu, že tam je nějaký problém. V komunikaci je tam problém, možná nějaké zatajování nebo neříkání úplné pravdy z nějakého důvodu, ať už aby nezranila nebo to má nějaký jiný smysl, tak tohle je naprosto zásadní. Komunikace a spolupráce s partnerem, abyste mohli ty překážky, konfliktní situace, problémy překonat a mohli dosáhnout těch společných cílů ve vašem vztahu. Poslední kartou je dvojka pohárů. Tato karta symbolizuje spojení, harmonii a vzájemné porozumění. Určitě je nesmírně důležité si v tom vztahu vyjadřovat své pocity, emoce a být otevření vlastně ke sdílení těch pocitů, ať už jsou pozitivní či negativní, se svým partnerem. Buďte ochotní se navzájem více podporovat a porozumět si tak navzájem. Mít vlastně díky tomu ještě větší chuť něco řešit, spolu se bavit a posouvat se dále. Může to opravdu nesmírně posílit spojení mezi vámi a vybudovat, řekl bych, až trvalé pouto. Ale tyhle ty věci jsou opravdu nesmírně důležité, ta komunikace a to, abyste věděli, že můžete říct cokoliv tomu druhému člověku, že se můžete svěřit a že on vás přijme takové, jací jste, a přijme i sdílení nebo sdělení nějakých pocitů či různých tužeb, které se nemusí setkat úplně s pozitivní reakcí, ale jenom to, že víte, že si můžete dovolit to tomu člověku říct a nějakým způsobem s tím pracovat, je ve vztahu nesmírně důležité. Přece jenom musíte cítit, že vás ten člověk miluje a můžete se na něj spolehnout, cítíte tam tu oporu. Samozřejmě v těch chvílích, kdy se sami ptáte, pokládáte si tu otázku, má náš vztah stále šanci, tak možná tyto věci už nemají tak silné zastoupení, tak silnou důvěru. Už jim tolik nevěříte, ale je důležité si uvědomit, zda je ten vztah pro vás tak moc cenný, abyste odhodili ego a dokázali, samozřejmě i na druhé straně to samé, abyste dokázali nějakým způsobem ten vztah řešit, než by dospěl k nějakému negativnímu konci. Čili to byl dnešní výklad. Byla to taková zvláštní cesta, plná otázek a odpovědí, a všechno to završilo tohleto rozuzlení, co byste měli dělat a dávat případně najevo, a celý ten výklad začala otázka, má náš vztah stále šanci.
Já vám děkuji za pozornost, že jsme si tu spolu takhle krásně meditovali a povídali. Doufám, že jste si to užili, že se vám to aspoň trošku líbilo, že jste se něco dozvěděli a možná vás to i trochu uklidnilo nebo dalo nějaké rady, nápovědy k tomu, jakým způsobem řešit tu situaci, ve které se zrovna nacházíte, nebo jak se na ní dívat, jak k ní přistupovat. Pokud alespoň některá z těch částí toho výkladu vám alespoň maličko pomůže, tak mi to udělá velkou radost a já už se budu těšit na vás u dalšího výkladu, který bude jistě brzy. A dneska se tedy s vámi loučím, popřeji vám krásný zbytek tohohle deštivého dne a někdy příště na viděnou. Mějte se krásně.